Ahoj všichni, já jsem Bright a já vás vítám u druhé části 6. dílu z Diverzity a ano, asi po 2 měsících jsem se konečně dostal k tomu, že to se stříhám, takže jdeme na to, užijte si videjko. Běžíme. Oh, trial 5. Oh. Down to the Down. Wire. Wire. Tak jdem. Hele, tady si můžeme něco vzít zas, počkej. Aha, koukej. Oh, fuj, já jsem se lekl. Já taky, takže my musíme zjistit tu vlnu. A z té vlny... Počkej, tady máme cestičku. Oh, počkej, já vím! My máme zničit kabel, který vede ten zelený. Takže tohle, jo, takže to zničil tak to byl dobře. Ten... Aha, tak to jsem zničil. A to se dalo hned, prosím, že tak to musí. Počkej, tenhle ten. Tak. Hele, tadyhle je to, koukej. Vidíš? Počkej. Tohle vede... Jo, tady musíme potom ničit tady ty kabely, kam to vede, počkej, tady to vede takhle. A teď se to vede, jo, tady to se spojuje. Tak, tady. Jo. Super. Super, tyjo, to je taky mega hustý. To je jako hodně hustý. O, knížka. Co jsi sebrala, knížko? Majitelský manuál. Děkujeme za zakoupení. Nebo... Váš nový balíček. Explosive power. Kámo, máme nějaký zařízení, nebo nějakou jakože vymoženost, teda prostě má sílu. 1024 creeperů. Společnost Shady Steve Discount Explosive, asi Corporation, získává svůj střelný prach z přirozeně spawnovaných a volně rostoucích creeperů VCF. Pokud byste zaktivovali vaše nové zařízení, jako asi náhodou, jednoduše přestřihněte kabel popsaný v následujících 3 záhadných jako krokách nebo kritériích, abyste zastavili odpočet. Správný kabel vede přes nebo pod dalšími 3 kabely. Správný kabel končí 3 místa od toho, kde začal. A za třetí, správný kabel není na stropě. No jasně. Ještě jednou děkujeme za obchod s Shady Stevem. OK, tak jo. Tak, no. Již fuj, ten odpočet, 59, 58. Aha. To taky není, 1, 2. Hele, fialovej, ale není 3 místa od toho, Takže to fialovej nebude. Modrej, ten vede ani pod jedním a růžovej, růžovej vede pod jedním a druhým, takže to taky nebude. Žlutej, ten vede pod jedním, druhým. Zelenej vede pod jedním, druhým, taky nebude. Červenej taky ne. 1, 2, 3. Modrý taky by ne. To taky nebude. A růžovej vede... Jo, jasně, třetí kabel končí od 3. místa, kde začal, takže počkej. Tak to je úplně jednodušší vyločovací metoda. Pojď. Mhm. Protože bílá, ta není 2 místa, od toho, kde začala. Růžová, ta taky ne. Modrá, 1, 2. Jo, mohla by to být modrá. Potom dole, tady to nebude. Fialová, to taky nebude. Červená by to mohla být, to taky nebude. Žlutá, 1, 2, to taky nebude. Oranžová, 1, 2, 3. Oranžová! Jo, tak jdem. Kolik máme? 7, 6, 5. 4, pojď. 3, 2, 1. Jo! Jedna vteřina! Jedna vteřina! Super! Wow. A... Monstrózní... Tam, bedroom. Ložnice. Počkej, já se tam teda uhasím dole. Chyba se netrfání do tý vody. Lo. Kavi. Nechci si jít uhasit? Dobrý. Co ty tam? Tak pojď, Kavi, nám. Jo, děkuji. No, můj zač. Mě to vypneš to před ne. Koncem. Ty to mě střílíš, jo? Ne, to není pravda. Okej. Okay. Ne, to nestihlo! Děkuji, jo! Jestli jsem jenom spam point. Jo, teď jsou... Počkej, jdeme ten... Ne. Kavi?
Zapálený pravěc, úplně. Já bych chtěl podotknout, že láva pálí. Kámo, tak to si beru. Souhlasím, láva pálí. A co si bereš? Zase kradeš něco z ložnice? Já nekradu. Nebyla jsi náhodou fialová před chviličku? Otrial 6. Randu. Spustíte rukavici, what the f? Co nám tady dá? Oh, štít a... Aha. Jaký štít? Tady jsi mohl vzít štít. Jaký máš tam srdíčkovej? Teda štít. Já mám nějaký takovej... Kevin, musíš... Já vůbec nevím, jak fungují ty štíty. To nevadí. To tady je, počkej, tady je nějaký power, tady je nějaký. Au. Počkej. Jo, ahoj. Proč tam tady anvilky? To já. Počkej. Jasně. Anvilka power. Takhle kavy? Jo, jasně, mi to vyberu mám. Poslední? Jo. Wow. A už jsme zastavili ty šípy. No. Ne. Kavy, co jsme to kavy udělali? Počkej, pomůže mi to šítit? To ti dává insta-kill. Aha. Teď vlastně ne. Jakože ono, když řeknu teď, tak ty až potom jak ty reaguješ na toto, víš to, že ano. Mám to! Jo, super. Pojď, super. To si děláš? Ne, prosím. To je čísa. To je čísa, máš žluté tyčky. Jo, jsem tam. Kavy? Aha. Jasně, my musíme se... Co? Proč to vrátilo? Ne? Ne, brejt, víš, kam mě to vrátilo? Ne? Až k těm envilkám. Co si děláš srandu? Ne. Jak mám tohle projít, mi řekni. Ty krásu, to si děláš srandu, že... Puh. Je to, kavi, já mám ty checkpoint. Jo, super, já jsem kavi, jak mám tohle, řekni mi, jak mám tohle z toho projít. Hej, mám to! Počkej, kavi, ježiš, všechno je mega rychlý. No právě, dělal jsem to, ale. Pojď. Co? Nevadí. Ne, bože. Jo, aha, super. Teď jsem dostal infarkt. Ježíš, tak teď jsem se taky tu. Jo, hele, a ty můžeš na... Aha. Ne! To si děláš srandu. Jo, dobrý. Jo. Super. Počkej, oranžová, zelená, modrá. Oranžová, zelená, modrá. Jsem se nechal kousnout přímo. Jo, mám to. Já se zatím tak... Je dobrý, tak mě dobrý. Počkej. Co bylo? Fuj, zase infarkt. Ty kráco. Ty to je plný infarktu. Počkej, určitě nechoďte. Počkej, jasně, ty musíš skákat. A on to... Kapi! Pojď, já ne. Nebo myslím, že tam teda bylo... Kavi, ale musím se najednou, ty to potom odstartuješ, když ještě než tam stínu já jít, víš. Jo, aha. Ono to odstartuješ najednou. Jo, tak to, tak počkej, tak počkáme. Oh, mám to! A potom řekni. Máš? Mhm. Takže teď už můžu, i já normálně. Někam pojď hop. Super. Aha, pojď hop. Kavi, sem. Kavi. Kavi. One eternity later. Jo, tady dle. No, pojď, hodem. Jo, dobrý, super. Jo, super. Děkuju. A hele, tady máme to checkpoint asi. Jo, super.
To, super, to by super. Se mi nechtělo líst celý. A jo, to je koukej, hele. To je něco já. Super. Jo, jenom já můžu spadnout dvakrát. Kavi, ty to je MacBook Kam Pro. Oh my god, jo. Já se tady budu pěstovat svůj stromeček. Pojď, tady parkour. Ta parkour. Běžem. Běžebřík tady je. Než parkour. Kuk, hele, ty typek. So, takže jste to dali, dostali jste se skrz mé nástrahy. Actually, jste se dostali z vězení. Gratuluji, dostali jste se přes prvních 146 dimenzí, který jsem designoval v tomhle Escape branchi. Při téhle rychlosti byste mohli dostat Cyan vlnu do několika týdnů? Ne, já chci teď tu vlnu. And if you do... Dal na mý. Ne, nedal. Jo? Nedal. Máš? Oni schoval. Nyní, abyste se dostali do další dimenze, musíte najít způsob, jak uniknout tomuhle ro. Miley say. To ne, Wrecking Ball, on sem přiletěl ten golem. Flashback. Tady je Iron, Millie, Miley Cyrus. I came in like a wrecking ball. Millie Citrus. Millie, co to říká? No. Jaj. But he is block win game. To je frajer. Ježíš, tak to bylo krásno. Hele, já jsem, jo, dobrý. Tak to je hustý, takže máme modrou vlnu, to je super. To bylo mega hustý, jak tam prolít. Jak jsem tam přiletěl. Počkej, tak modrá vlna. Tak pojď na stranu, jo. A už se vysouvá. Jo. To je úžasný. To je úžasný. Hele. Může mě to zabít. Mě to bralo půlku hápek. Tak jo, ty krásná, a modrou vlnu, už máme skoro svět jako v půlce vlastně, zřejmě asi teda. Mm-hmm. Jo. Jsme teda v půlce, ty kráso. Přesně tak. Tak to je hustý. Tak jsme získali modrou vlnu, už jsme teda v půlce, takže už nám chybí tak. Posledních taky 6 vln, no posledních, ještě 6 vln nám chybí. A dokončíme celou mapu Diversity 3. Takže to už bude opravdu všechno. Nezapomeňte na like, odběr a na zvoneček, ať vám neunikne žádné další videjko. Sledujte mě na Instagramu, můžete se připojit na můj Discord server a uvidíme se zase příště. Zatím ahoj! Mějte se, ahoj!